Ne, tady, aby nás to takhle no tak. No to je tak. A tady je žralok. A tady rybička se musí. No to je nádherná. A teďka Liborek. Že? Tak, dívejte se na Liborka. Tak, pozor, ploutvičky, opatrně, aby jsme si nezlomili tu ploutvičku. Tak, pozor, ploutvičky. No to je, a hlavičku se opře taky dáme, ano, opouštá se. Já to bolí. No, tak si dejte to. Já jsem se dal bubříka. Bubříka? Bubříka, jo, dobře. No, no to je krás, no to dívejte se. Pane, a tady žralok, no to je krásný. A teď Verunečka, ano. Tak dívejte se na Verunku, tady má ploutvičky, ano. Tak palečky nahoru, protože ploutvičky, ano. A tady si položí jako tak hlavičku a tady pluje žralok a ona ho nesmí pustit. Tady musí držet ploutvičky u sebe, no je a pluje. Páne, jo, to je krásný. Takhle a palečky nahoru. Ploutvičky nahoru, podívejte, ano. A teď si uděláme ty ploutvičky nahoru, si dá, tady si odpočine, ano. A zase pluje, víte, že plave. Rybička plave, dívejte se, nahoru a dolů. A teď Liborek, já to ukážu, ano, abyste dělali tak. Dívejte se. takhle se to dá, a to tak tady. Tady. Ty jsi to popletla. Tak tady, já jsem to popletla. Tak to rychle naprav. Ukaž. Takhle to udělám. Já jsem to popletla, ano. Musíte trochu takhle hýbat nohami. A potom takhle, pak musíte trochu hýbat prstami. Pane, jo. Tak, a rybička, dívejte se. Tak, Liborku, já jsem to popletla. Dívejte se, jak to Liborek umí. Tak, pozor, tady je žralok, tady se musí tak. Ne, takhle se to nedá, ty se to zase tam si vyhýbat. Tak jo, a teď jdeš nahoru, pozor, plaveme. Ne, takhle se to nedá. Ano. Tak, a zvedneme ty ploutvičky. Ne, takhle to nedělaj. No zvedneme ploutvičky. Takhle to mají jenom Dívej. Ne, dívej, hele. Podívej, takhle. Je. A tak se zabereme. Krásně. Podívej. No nádherně. Tak, a zase si položí a odpočine si. Zkus to, Liborku, taky, jako mamina. Zkus to, Ne, taky se popletla. Musíš trojičku dotáhnout. Ale plaveme. Takhle rukama, jako když děláš srdíčko. Podívej, no. Ne, tak to Máme to oba dva, jo? Vy to takhle nedělají prostě. Hele, takhle, podívej, jak plavou. Takhle plavou. Takhle ty pouze máš. Takhle ploutvičky. Aby se odrazili od vody, víš? No to víš, že A musíte. já vlastně musím zabáka. No, zkus to. Jo, takhle Tak, ano, tak. No vidíš to, ano, takhle plavou. To tak umí. Výborně. Tak. To bylo už plavat, jo. A teď uděláme opičku. Opička, jak se dělá opička? Opička, páne, podívá se, opička se podívá. Tak, držíme, tobě se to líbí, víš? Tak, a podívá se opička před sebe. Tak, jestli tam má banán a rychle se podívá, aby jí to tak dlouho nevzal. A zase se podívá opička, ano, a zase se podívá. Krásně, a teď opička jde nahoru. Podívejte, opička jde nahoru. Teďka spojí ručičky a chodí po patách. Opička si chodí po patách. Liborku, pojď. To je opičák. Zkusím to. Tak jako v zoologické zahradě. Víš, jak
jak ty opičáci dupou. Zkus taky. Podívej tak. Opičák, opičák. Ano. Výborně. A teď ano, to je Libore krásně. A teďka po špičkách. A malá opička po špičkách. Po špičkách, kde? Tak, dobře. Krásně. Teď se zastavíme. Pozor. A uvidíme volavku. Volavka má takhle jednu nožičku. Takhle má ty křídla. Tak se takhle budeme držet. Pozor, držte mě, nebo spadnu. Já spadnu. Verunko, musíš se držet. Tak. A malinko, Liborko, dopředu. Liborko, takhle, jako když se škopnou. Tak. A skrč nožičku. Skrč, jenom takhle. Takhle jenom malinko. Takhle malinko. A skrčí, Liborečku, skrčí. Hele, jako Verunka. A zase druhou nožičku. To je ono, Liborku, no vidíš, že ti to jde. Podívej, ano. No a jenom malinko. Já vás musím mít Malinko.